50 automobilů modelu Škoda Kodiaq si na zkušebním poligonu v Uhelnicích na Mladoboleslavsku převzala policie České republiky. Jde o první dodávku s celkem 289 automobilů, které si policie u Mladoboleslavské automobilky objednala. Je to vůz Kodiaq ve verzi Active, ale má silnější motor, 2 litr TSI 180 kW a je také vybaven zvláštním ochranným rámem, majákem, světly, komunikačním zařízením, takže je to model, který byl připraven a vyvinut na zakázku policie České republiky. Kodiaqy jsou určeny pro dopravní policii a především pro prvosledové hlídky, které doposud využívaly model Škoda Octavia. Já jsem velmi rád, že se nám povedlo 375 milionů z těch 450 sehnat z evropských strukturálních fondů, tedy jsme vlastně vlastní aktivitou ušetřili i finance státnímu rozpočtu, protože chtě nechtě ty automobily, ať už z našich nebo evropských peněz, by se prostě pořídit museli. Ta potřeba je tady objektivní. Ta auta, která teď slouží prvosledovým hlídkám, už mají mnohokrát naježděno přes 200 000 km a ta výměna přichází prostě v ten pravý okamžik. Speciální rám na předku vozidla umožňuje policistům provádět takzvaný pit manévr. Při tomto způsobu policisté narazí rámem do zadní části pronásledovaného vozu, který otočí a zastaví jej. Ten pit manévr, to je jakési ultima ratio. Prostě když už využijete veškeré možnosti, pak už vám zbývá jenom služební zbraň nebo ten pit manévr. A když ten řidič opravdu bezohlednou jízdou ohrožuje ostatní účastníky silničního provozu. Takže v tomto ohledu chci prostě mluvit o tom rámu, že primárně to není jenom pro pit manévr, ale že to plní celou řadu dalších účelů. A ten pit manévr byl použit v roce 2021 17krát, v roce 2022 11krát, letos 12krát. Takže to není nic, co bychom natužívali, je to spíš výjimečné. Na provádění pit manévru policisté procházejí speciálním výcvikem. Jeho provedení vyžaduje zkušenost, přiměřenou rychlost a správné načasování. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.